Čau, se jsem Jošilika a dneska tady je další videjko z virtuální reality a dneska si společně zahráme jednu takovou hru, ve které v podstatě se staneme mountain climberem nebo něco takového, prostě budeme horolezcem, který prostě bude muset lézt na všechny možné skály, všechno možné. A to jenom pomocí našich rukou, protože to bylo docela zajímavý, že opravdu budu moct takhle lézt po těch různých skalách. Jsem na to fakt docela dost zvědavej, protože už jsem to chtěl natočit docela dost dlouho, takže se konečně k tomu dostávám. Nicméně, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby to bylo řekněme 300 lajků, bylo by to vážně super. A pokud se vám bude líbit i tričko, který mám momentálně na sobě, který je můj z mýho merče, tak dole v popisku máte odkaz na něj, budu moc rád, když si ho koupíte. Nicméně, jdeme se do toho dát. OK lidi, jsme ve hře. A co je sakra tohle? Můžete mi to vysvětlit, proč tady je to do top takhle hezky nahoře? A what? Aha. Počkat, pull apart to activate. To se jako můžu za sebe nandat. Počkej, to mám na sebe nandát, boha. Pull apart. Jo, takhle. Aha. No se na to zvědavej, lidi. Oh, jsem tady. Fajn. Počkej, takhle můžeme jako chodit přes tohle, jo. To je zajímavý. V týhle týře teda fakt budeme takhle doma chodit. Oh, to je mega! Takhle můžeme z toho chodit po rukách, teda jako to je to zvláštní takhle, že můžeme jen po rukách. OK. Oni mi říkají, že mám... Jo, jasně, že to můžu takhle přeskočit, jasný. OK, takže můžu takhle skákat. Halo, ale jak se mám dostat sakra k tomu blíž? A takhle. Oh, nice. Prostě nejen, že jsem horolezec, ale dokonce takhle i chodím prostě po rukách všechno. To je zajímavý, hele. Boom! Můžu takhle krásně chodit nahoru, ale už jsem tady! Dobrý den! Nice. Getting the best times earns you medals. Getting more medals will open more levels. Aha, jasně, takže když prostě získám lepší medaile, tak prostě potom se mi odemknou další levely. To je zajímavý. Dobře, načítá se mi další level. Wow. Hej lidi, já jsem zvědavej, ty kráso, jak tady budu potom lézt po nějakých budovách, nebo jestli tamhle jestli budu lézt po budovách, ty kráso. Tak to bude mega. OK, pojď. Tak, sem. Nice. Pojď nahoru. Pojď sem. Pojď pohodka. Sem a přeskočíme. Wow, tak to se mi nepovedlo. OK, tak já můžu return, OK. Dobrý, jsem tady, čauko. OK, měl jsem teda tyhle ty body musím sbírat, nebo tyhle ty gemy, jak to říct. Tyhle ty gemy musíme sbírat, aby jsme získali potom bonus, jo? Pojď, nepadej. Pojď nahoru, pojď. Pojď sem, nahoru. To je finish. Dal jsem dvě medaile, no nevadí, aspoň něco jsem dal dobře. Tak, otevřeme si to a jdeme do dalšího levelu. Zatím docela zajímá i hudba v tom. Ne, jako takhle, ta hra nevypadá špatně, jo? Vypadá to zajímavě. Ty kraso, po tamhle tom já půjdu, jo? Ow. Tak to ještě bude zajímavý. Jdeme na to. Počkej, můžu se vyhoupnout nějak nahoru? Počkej. Wow! Dobrý, mám gem, ten jsem potřeboval. Teď
se musíme vyhoupnout sem. Hej, to je mega, to se mi líbí, jak to... Takhle se vyhupujete furt nahoru. Pojď sem. Sem. Sem a jdeme nahoru, jo? Počkej, já se teďko tady budu už muset držet. Nahoru, sem až. Good. Sem až tady lidi, jo? Počkat. Teďko musíme jít tamhle. Oh, no jak se dostat nahoru, to ještě už bude složitější, jo? Ale ne, ani ne, celkem cajk. Jsme tady nahoře. Dobrý den! Pojď sem nahoru. Po kuličkách. Ne. Pomalečku, polehoučku. Good. Dobrý, ty krásu, já jedu. Wow, lidi, pojďme. Jsem tady! Ale dal jsem jenom dvě, tak nevadí. Nevadí, oh, co to je sakra? What? To je pěkně creepy, abych se přiznal. This is a training program to test your skills and propensity in commanding one of the superbots that keeps our city safe. Complete these challenges with the fastest times, and you will graduate to serving in the real world. Pěkně creepy ta ženská. Remember, this is just a simulation, and nothing can harm or affect you while you are in here. Superbots come in all shapes and sizes. They can be called to any location in the world. Jasný, oni mi tady říkají, že tady můžu si potom asi vybírat nějaký jiný boty, abych teda vypadal třeba jinak, ale nevím. Dobrý, to byl teda tutoriálek a jdeme konečně teda do hry, do normální hry, třeba tam najdeme i nějaký jakože normální hráče, že bychom si s nima mohli i zahrát. Hele, dáme si customize. Masks. Můžeme si vybrat tady masky, jak budeme vypadat. Oh, nazdar, to jsem já, oh yeah. Ok, vyberu si tuhle tu masku, to se mi líbí, takovýhle foxík. Koukám, až tady dokončím nějaký levely, tak se mi odemknou další masky, to je zajímavý. Dobře. Buddy, můžu si customizovat buddy. Chlapa můžu mít, nebo ženskou. Oh! Čauko! Já mám prsa. Oh my god, hej, ale tu holku si nechám, to se mi líbí. Ok, já nevím proč. Víte co lidi, to by mě zajímalo, napište mi do komentářů, kdo z vás všechno hraje za holku, i když jste třeba kluk. Pokud hrajete za holku ve hrách, tak mi to napište do komentářů, protože já většinou hraju za holky, protože já nevím, prostě já mám rád, když můžu hrát za holku, ale většinou se jí koukat třeba na zadek. Tak jo, ok, tady máme ještě dokonce i rukavice, tady se vám vrknou rukavice až za 16. level. Nevadí, hele, dáme si buď kampaň, anebo multiplayer, že byste si potom dali quick join, uvidíme. Nicméně, já si dám easy a tady toho jsme dodělali. 0 z 0, 3 z 5, 3, takhle dobrý. Overhangs. Ok, půjdeme tady na tohle tu mapu a jdem na to. Potom si dneska určitě zahráme ten multiplayer, ten by mě zajímal, jak vypadá. Oh, takže tohoto, počkat. Tohle lidi je momentálně, jak to říct? Dětský pokoj. To je dětský pokoj prostě, ok, jdem na to. Takže uděláme co nejlepší čas, jo lidi. Wow, tak to asi neudělám nejlepší čas. Ok, já budu asi muset chodit takhle po jedné ruce. Protože tady to je pěkně na prd, takže dobrý. To bychom měli. Dobrý, máme coin. Nebo coin, máme gem. Pojď sem nahoru. Ok, tamhle musíme jít. Pomalu, po ale jistě. Máme další gem. Čauko, už jsem tady. Nahoru. Krása, pojď sem. Tady se musíme na tomhle tom udržet asi. A pak se dostaneme dolů. A padám.
OK, pojď sem, ha. Počkej, já se musím vyhoupnout. Good. Počkat. Tady je jam, dobrý. Tady potom vyskáču, nebo vylezu. Good, jsem tady. Dobrý, počkat lidi, teďko musím si dát pozor. Já chci ten jam. Dobrý, máme jam. Ježiš lidi, já jsem teďko se dostal do blbý situace. Já jsem pod tím, já nechci být pod tím. To se mi nelíbí. Ale dobrý, už jsem to přeskočil. To se mi už líbí, to je už fajn. Akorát, hele lidi, já nevím jak vám. No jako u vás to asi takový není, jak u mě. Ale mně se začíná občas už z toho i motat hlava, jak tady prostě skáču všechno možný. To je prostě ta hra, jak to máte v tom VRku, no. To je to nejhorší prostě potom. Dobrý. Pojď sem. Sem teďko půjdu. Good. Nice, jsem tady a tamhle už by měl být finish, to je dobré. Počkej, tamhle se potom za chvilku vyhoupnu. A boom, nazdar. Tady se chytnu v pohodce. Za chvilku se chytnu tady kuličky a pojď sem teďko ty. Tak, tady vezmu si jam. Musím si počkat na další, ty krásy, to je škoda. Dělej! Good. A jako dobrý pokoj musím říct, no. Tak jo, vyhoupli jsme se a jdeme. Tady teďko potom musím nějak teda vyskákat. Tak pojď. Good. Tamhle je finish. Lidi, už jsme ve finishi, pojďme. Mám jam další, dobré. Ne, to si děláš srandu. Dobrý, držím se. Rekord nedám. Ale nevadí. Jsem tady. No aspoň jsem dal dvě medaile. No tak ne, jenom jednu. A škoda, škoda, škoda lidi. Nevadí, ale já jsem spokojený, že mám aspoň nějakou medaili, teda jako bych se přiznal. OK, bych měl možná otočený někam jinam. Předpokládám, asi jsem, dobře, díky bohu. Jams, máme 13, Hidden je 1. Dobře, máme na to teda málo času, ale dobrý, jdeme na to. Wow! Aha. Dobře. Jak se můžu dostat sakra dál? Takhle! Hej, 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 hej! Ten jam si vezmu, jo, díky. Lidi, mě by zajímalo, jak si můžu sebrat ten jam. A dost mě zajímá, proč je to takhle zabugovaný teďko, ale kašlím asi na ten jam. Pojď sem! Dobrý, mám ho. Pokračujeme dál. Boom! Ne, sakra. To se nepovedlo. Já musím tudy, OK. Zase zpátky tady, jo. Tady přeskáčeme. No, tak to se nepovedlo taky. Těch jamů je tady teďko docela dost, ale... Já je moc nestíhám, no. Čau. Tudy musím nějak přejít přes to, dobré, pojď. Tak, pomalečku, polehoučku. Ne, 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 počkej. Pojď sem. A jam, díky moc. Oh, shit. To se moc nepovedlo. Ježiš, proč jsem zase až moc suť? Oh my god, jak si legraci ze mě. Lidi, já si tam prostě nedostanu, já nevím, co mám furt dělat. A ono mě tam furt nechce dát tady k tomu bodu, já už mi to štve, ale jako už to tady dělám asi po desátý.
ale prostě to tam nechce hodit k tomu. Nevím, jako jestli se vám takhle vyhoupnout a jinak to udělat, nebo já nevím. Čauko, no vidíte, jo? Já jsem teďko na tomhle tom bodu, jo? Tak schválně, já půjdu odsuď a... Wow! To je jediná možnost, jak to teďko asi... No! Tak pojď, vyhoupni se! Po té kouli a no hurá, konečně jsem se dostal dál. Vezmu si džem, děkuju moc. A jdeme. Po tomhle tom, po té kapsuly, dobře. Tak ještě jinak. Halo? Potřebuju se někam dostat, docela by mě zajímalo, jak se mám někam k něčemu dostat, lidi, jako. To fakt musím dát reset! Vážně, tohle už není možný. Yes! Konečně checkpoint, díky bohu. OK, tady si seberu gem, prosím. Dobrý, díky. Jdeme, skákej v podce. OK, musím se tam dostat. No, nedostanu, no. Super. Pojď mi ale. Teď se dostanu. Tudy. A vyhoupni se. Ale no tak. Jak to, že se tam nedostanu? Já nevím, lidi, jak se mám takhle dostat, jakoby. Pojď sem. Dostanu se až sem. A pojď. No, ne. Proč? No pojď. Yes, konečně. Jsme dál. Potka. Teď to jde lidi, teď to jde, teď se daří. Jenom musím doufat v to, aby se dařilo po celou dobu. Checkpoint a teď budeme slidovat. Ne! O můj bože, jak mám teda slidovat, dobře. Já se toho nemůžu chytnout lidi, to je hrozný. A, halo? Jako jde to vůbec se toho chytit, nebo ne? No, dobrý. Počkej, pojď. Na ten gem tam kašlu. Jste, no, nemám ani jednu medaili. To je pěkně špatný potom, no, jako soráč, no, jako nevím, jak vám potom dát, když prostě je to tak těžký, takže jako soráč. Tohleto byl další level, lidi. A my si spíš teďko půjdeme zahrát asi ten multiplayer, protože já bych se k tomu asi dneska nedostal jinak, protože ty levely jsou opravdu těžký a je to na hodně dlouho. No dobrý, konečně jsem se dostal do menu, takže půjdeme na multiplayer schválně a dáme quick join, uvidíme, jestli nás to k někomu připojí. Pokud ne, tak to bude vážně špatný a bude to jak minule s tím Hoverjankers, teda nevím, jestli se to už vydával, nicméně. Pokud jo, tak víte, o co jde. Tak se asi můžu připojit do lobiny. Zajímavé. Počkám, až se mi ta lobina načte. A už se načetla. Nevím, jestli to někoho připojí, já nevím. Work together to achieve this time. Dobře, musíme pracovat společně, aby jsme dosáhli 59 sekund. To bych chtěl vidět, jak by někdo tohoto dal to za 59 sekund, jo? To by mi fakt zajímalo. Checkpoint, OK. Dobrý, slideneme dolů. A jdeme nahoru, hezky. Pohodka. Wow, to jsem zrovna nechtěl takovýhle jumpy, ale OK, no musím dát se reset. Pojď sem, dobrý. Furt ne. No už jsem ale blíž, a tak soráč. Mě to tam nechce houpnout. Děláte si ze mě legraci? Hej lidi, to si děláte fakt legraci. Ta hra je proti mně. Lidi, já nevím, jak to mám udělat, ale soráč. Já, ať už na to jakkoliv spadnu prostě na tady tu věcičku. Tak prostě já se tam k tomu nedotknu, já se toho k tomu nedostanu. Nevím, jak se k tomu mám blíže dostat, čuš na to. Prostě nedostanu se k tomu. To je asi jedna z nejhorších jako věcí na té hře, že to je špatně vymyšlený. Tohleto jakoby prostě tohleto
skákání, nebo jak se to dá říct prostě. Hele, až teď možná, no hurá, konečně jsem se sem dostal. Teďko až sem teda musím jít, OK, no tak teď se mi to podařilo, dobře. Checkpoint a jdem dolů, lidi, skluzavka. Nice. Wow, ale točí se mi z toho hlava teda. Jak svin. A ještě k tomu takhle vylejdu úplně kam do hajzlu. Máš, je úžasný. Tak počkej, já teda nebudu asi, no já nevím, co mám jako pravdě dělat. Ne. Tomu se nedá vyhnout. Ale jo, vyhnul jsem se tomu, abych neumřel, dobrý. Jak když teďko jsem celkem v hajzlu, protože nemám se jak dostat zase tamhle nahoru. To mi vysvětlete, co to je zakra za logiku té hry, ty. Mám mě to vykopne. Jakože jsem to udělal blbě. A pak mi to chce asi někde jinde. Ach jo. Ach jo lidi, ach jo. Lidi, až teďko jsem si všiml, že mi momentálně došla baterka do kamery, takže v rychlosti jenom chci říct, že doufám, že se vám video líbilo, pokud ho dejte like. My se uvidíme někdy příště u dalšího VR-kového videa a zatím čus.